Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám alespoň ve stručnosti řekl, co pro mne osobně rozhodnutí pana ministra Víta Rakušana znamená, abych vám řekl, jaké je moje přesvědčení o úloze Policie České republiky v demokratickém státu, abych vás alespoň rámcově seznámil s prioritami, kterým se chci věnovat. Předně si velmi vážím důvěry, které jsem dostal, ale zároveň si uvědomuji obrovskou odpovědnost nejenom za bezpečnost, za vnitřní bezpečnost v České republice, ale i za více než 50 000 policistů, občanských zaměstnanců, jejich práce si velmi vážím a cítím obrovskou pokoru vůči občanům i vůči našim policistům, občanským zaměstnancům a udělám všechno, co je v mých silách, aby byly dlouhodobě hájeny demokratické principy České republiky, aby zde byly dodržovány zákony a aby naši lidé měli co možná nejlepší podmínky, ale i pochopení veřejnosti. Do konce března jsou mé kompetence a moje odpovědnost beze změny. Do konce března nadále budu zastávat pozici prvního náměstka policejního prezidenta. Budu spolupracovat s stávajícím policejním prezidentem, generálmajorem Janem Švejdarem, s kterým spolupracuji velice rád, jeho práce si velmi vážím. A teprve od 1.4. formálně nabudu kompetence, které se vážou s funkcí policejního prezidenta. Říkám to proto, že jakékoliv mé bližší představy a bližší informace vám mile rád sdělím, ale učiním tak až v okamžiku, kdy tu kompetenci budu mít formálně, to znamená v první polovině měsíce dubna. Byl bych rád, kdyby všichni občané České republiky, kteří sledují tu tiskovou konferenci, tak aby také slyšeli, jaké je mé přesvědčení o úloze Policie České republiky. Ono totiž vyplývá ze zákonu o policii, kde je napsáno celkem jednoznačně, že policie je jednotný ozbrojený bezpečnostní sbor, který slouží veřejnosti. Tečka. A ta služba veřejnosti je pro mě v tomto ohledu svatá. Policie slouží veřejnosti tím, že chrání její majetek, chrání bezpečnost a zdraví, chrání veřejný pořádek, vede trestní řízení, předchází kriminalitě a plní další úkoly na úseku vnitřní bezpečnosti, které vyplývají ať už z našich zákonů, z přímo použitelných předpisů Evropské unie nebo z mezinárodních smluv. A já bych byl hrozně rád, aby jste si byli jistí, že pro mě jako pro policejního prezidenta od 1.4. je důležité, co je napsáno v zákonech České republiky v přímo použitelných předpisech a není pro mě až tak důležité, jestli se zavděčíme přání kohokoliv nebo nezavděčíme. Zároveň nechci zpochybňovat odpovědnost policejního prezidenta ministru vnitra a podřízenost policie ministerstvu. Pokud jde o mé představy, o mé priority, aspoň obecně, teda kromě toho, že chci zachovat kontinuitu řádného fungování policie vůči občanům, chci zachovat kontinuitu akční moderní policie, která zůstává nezávislá, to považuji jako samozřejmost, ale tou první a nejdůležitější oblastí, které se chci věnovat, je personální stabilizace, o které tady již pan ministr mluvil. Nelze mít personálně stabilní, profesionální bezpečnostní sbor bez odpovídajícího rozpočtu a já jsem velmi rád, že se do těchto jednání v tuto chvíli můžu aspoň nějakým způsobem zapojit. Nelze mít fungující a stabilní bezpečnostní sbor bez nějaké dlouhodobě udržitelné systemizace pracovních míst. Nelze mít spokojené policisty, aniž by znali podmínky služebního poměru nejenom dnes, ale i do budoucna. Proto zde chci zdůraznit a vítám programové prohlášení vlády, kde se píše, že zákon o služebním poměru, když bude měněn, tak bude měněn nejdříve v roce 2024, předtím proběhne odborná diskuze, politická diskuze a já si nedokážu představit, že bychom jakéhokoliv příslušníka našeho bezpečnostního sboru překvapili nějakou unáhlenou změnou legislativy, unáhlenou změnou podmínek služebního poměru. Jsem přesvědčen, že bude dosažena shoda i na nějakém přechodném období, po které si policista bude moct vybrat, podle které úpravy chce buď sloužit, nebo třeba i opustit služební poměr.
Samozřejmě chci věnovat v rámci personální stabilizace nadále úsilí v rámci náborových aktivit a naplňování sociálních potřeb, ať už policistů, tak našich občanských zaměstnanců. Tou druhou oblastí je otevřená komunikace. Já se tak snažím chovat roky, snažím se otevřeně komunikovat s veřejností, s vámi, s novináři, ale i s našimi zaměstnanci. Chci, aby každá služba policie měla jednoznačně stanovené své priority, ale i kritéria hodnocení těchto priorit, to znamená výkonnosti. Chci podpořit službu kriminální policie a vyšetřování tak, aby se zvýšil podíl vyhledané trestné činnosti na úkor té oznámené. Konečně bych chtěl, aby byly nadále naplňovány závěry pracovní skupiny Reforma, které se týkají specializovaných pracovišť SKPV a zejména, aby v co nejkratší době padlo finální rozhodnutí a i tyto specializované útvary věděly, na čem jsou a co je čeká. Konečně se dlouhodobě věnuji moderním technologiím, vedu řídící skupiny v oblasti biometrie, mobilní bezpečné platformy, lokalizačních záznamových zařízení a jsou mi velice blízké tyto technologie. Uvědomuji si, že zde od roku 2020 platí zákon o přístupu k digitálním službám a chci se zasadit o to, aby větší procento agent Policie České republiky bylo digitalizováno a lépe přístupno občanům. Tou předposlední oblastí je optimalizace vzdělávání, a to ne snad tak ani odborného, které si myslím, že u policie je na velmi slušné úrovni, ale toho obecného manažerského, aby jsme měli od pozice vedoucího obvodního oddělení až do pozice krajského ředitele, náměstka policejního prezidenta možnost nabídnout také nějaký růst sebevzdělávání a nejenom hory práce. A konečně si myslím, že si zasluhuje revizi vnitřní kontrolní systém policie a interní akty řízení Policie České republiky. Žádám vás ještě jednou pochopení, abyste konkrétní informace, které se vážou k těm mým představám a otázky, které bezesporu v tuto chvíli máte na mysli,